Takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a dnešní video bude ze série Paladins, kterou jsem teď trochu zanevřel, ale chtěl bych se k ní vrátit. A teď jsem to otevřel a všiml jsem si, že jsou skoro, nebo úplně všichni možná, na zkoušku. A to znamená, že bych si rád někoho zkusil, koho jsem třeba ještě nikdy nehrál. Jako máme tu pár možností, ale už mě dlouho láká si zahrát buď za tohodle, Tiberiuse, anebo za Šalína, anebo za Terminuse. No, dneska bych to možná viděl právě za Šalina, takže, no vlastně teď se ještě nemůžu brát. Dáme play. Ne, to jsem nechtěl. Už jsem to nezapl docela dlouho. Ale tohle já nevím, kolikátý díl, možná už šestý nebo pátý. Asi možná šestý. Já ještě upravím tady ten mobil, protože to je úplně stejně, to nevadí. Protože já jsem to nějak úplně přestal pak hrát. A kvůli tomu přestala moje série, která byla vlastně asi nejdelší. To je smutný, protože měla jenom 5 dílů. A chtěl bych v ní možná pokračovat, protože teď jestli teda budou znovu... Teď mi někdo napsal, omlouvám se. Znovu ty, nebo jestli budou pořád takhle dlouho ty zapnutý. Já se teda vezmu toho Šalina na zkoušku, tak by to mohlo být v pohodě. Pořád mi někdo píše, mi to hrozně líto. Teď nemůžu odepsat. Jak vidíte, jsem level 0, což je smutný. Fakt jsem za něj nikdy nehrál, jo, takže... Tak no. Ale bohužel... Snad týmu nebudu kazit reputaci. Máme teda všechno, jak flanka, tak atakera, tak tanka, tak healera. Tohle je teda ataker. A fakt nevím, jak za něj budu hrát, jo. Takže je možný, že to bude tragédie. Teď se mi nic nemáčknul a stejně. No. Oni mají teda Terminus... no... Mají docela dobrý taky, jak se to tady tomu říká, legendy taky, to můžu asi říkat, ne. Snad jo. A snad se nám to dneska povede, protože ze všech těch 5 nebo 6 dílů, teď si nejsem jistý, jsme prohráli jenom v jednom a ten byl fakt tragický. Jen co si mám vzít, vezmu si třeba tohle. A... nevím, takže normálně střílení. Jasně, pak že se asi zneviditelní. Jo, pak nějaká ulti střela. Vůbec nevím, co má ani za ultimátku. To tady jde nějak si přečíst. Ultimátka mě... Ne, ultimátka... Jo, tady. Takže asi budem neviditelný, nebo prostě nějaký stealth, prostě. To je jedno. Nejlíp to zjistíme za boje, který teď přišel. Takže jdeme na to. Já budu asi hodně levej, jo? Bože. Hraju to na ovladači, což nejsem zvyklý moc. Já jsem to pak začal... Ale dobrý. No, vidíte, to zabil jsem hned prvního. Nebo takhle, byl to asi spíš assist, jo, ale... Já si teď nejsem odkud půjdou jistý úplně. A ještě to úplně nechápu moc, jo, takže... Nebo chápu, jako jak se hraje, ale... Vůbec nevím, kde jsou ty lidi. No, tak to bude zajímavý ještě. Jo, ale dávám hity. Já mu to nabijem takhle, vidíte. Dobrý, zase jsme zabili tohodle. Takže jsem v pohodě. Ale úplně nevím, co si o tom mám myslet zatím. Ale jo, damage dávám. Za 1000? Ale to se asi musíš trefit hodně dobře, no, což... Jedno... Jo, teď mě healuje naštěstí a jo, což je dobře.
On má hodně málo životu, co si bude. Ježíši Kriste, to je vostuda. Lidi, já fakt nevím, co mám dělat. Naše první smrt. On je takovej hodně jakož pomalej, protože ten luk jako... nevím, co se tady mám dávat. Možná chrono si koupím, abych jen to měl rychleji nabitý. Ale máme už jakože to obsazen, už tlačíme vozíček. Nebo jak tomu mám říkat. Prostě vůz, payload, takhle. Ale zatím na něj nemám úplně dobrý názor. Protože to je hrozně těžký se s ním... Tak to, co mu trefil přes teď třeba, nevím. Jako je to fakt těžký, no. No tak... Nebo takhle. Teď jsem hezký trefil. Teď jsem dal hezký kill, to jsem nečekal. Nechápole... Jo, dávám damage. Nejsem zase tak špatný asi. Tak teď jsem dostal... Ne. Jo, tak teď na nás použil Pip ultimátku. Ale dobrý, asi toho nějak moc dobře nevyužil. To je fakt, je to těžký. Počkat. Já jsem mluvá, že... No, zase mluvil. Já jsem mluvá, omlouvám, že moc nemluvím, ale snažím se soustředit na tom. Pořád mi to za ním moc nejde. Mám ultimátku, kterou ani nevím, co dělá. Ale jdu se snažit, ale chci si jakože i vám něco říkat, jo. Takže zase možná to tam nedotlačíme. Takže tím jim dáme zase bod. Ten náš ruku je docela bídáčík. Nezabijte mě. Dobrý. No, takže je to 1-1. Zase to bude podle mě nejdelší možný video, co prostě natočím, protože moje videa jsou vždycky dlouhý. Nechápu teda moc logiku těch šípů, protože takhle vypadají To je jedno. Já se to ještě jednou přečíst. Už zase nevím kde. Kde se to... Já fakt se snažím na to přijít. No, určitě to vím už. No, nevím. Fakt, jo tady, no už jsem to nestihl zase, dámy a pánové, je to tragédie prostě. Jako když prohrajem, tak můžu se vymluvit na to, že jsem měl špatný tým, anebo že se tuhle postavu hrajou poprvé. Takže tak. Mohl bych si to teda udělat pokračující sérii znovu, jakože ji obnovit. Já fakt nechápu některý ty jeho schopnosti. No tak jako, třeba tenhle terminus už mě začíná. Jo, tohle je ultimátka, že jo. Ale jako on jde docela zabít. Teď se tady úplně nějak zpomalil, to bylo asi. Nevím, fakt nevím, moc to teď nevnímám úplně. Nevím, kde jsou lidi. Jako ale vůbec. Ani nevím, odkud chodí, popravdě. Já jsem fakt zmatený. Ale... Že bych jí ho vyžral? Ne! Bože můj! To je hrozný. On je fakt špatný, nebo já jsem špatný, nebo já nevím. Nebo jako daří se nám zatím, jako co se týče hry, ale... Ten můj skill... Ten není úplně nejlepší, co si budem. Nevím, no. Asi ne. Asi bude to někdo jiný, koho budu mít radši než jeho. Nebo takhle, on ten terminus je docela silný oproti tomuhle. Ale zabil ho asi. A tak ono, když s někým hrajete poprvé, tak ono to se tu dá jako znát, že jo, to se musíte vymluvit. Ne, ale nejde ho prostě trefit mi přijde. A ten Pip? A dostal. Mně to napíše damage dealer, když trefím někoho jednou za rok, mi přijde. Vážně prostě za náma přijde ze zadu ten... jak se to jmenuje? Strix? To je hrozně fair, fakt.
Ale dobrý, daří se nám. Možná to tam teď dotlačíme. Ne úplně s mojí pomocí, což je mi docela líto, protože... Počkejte na mě aspoň, ať čekaj, já použiju tu ultimátku třeba. Jo. Tak já fakt vám nevím, já si myslím, že jsem nesmrtel, no asi ne, co. Takže moje ultimátka byla o tom, že jsem dal jeden kill. No vlastně ani ne jeden hit spíš. Tak to se cení. Ach jo. Jinak vám chci připomenout, že za 200 odběratelů bude speciál, kde se veřejně strapním, tak... Můžete dát odběr, ten Strix by mohl už umřít. Nebo, no to nejde prostě jí zabít. Ty vole, já jsem levej. Proč jí? Aspoň, jo dobrý, aspoň assist. A kill. Pojď sem. Yes. A ještě ty. Double kill. No dám, už se mi daří. Už nebudu naštvaný, už ta výhra bude díky mně, si myslím. Huj, tak jdeme na to. Poslední, možná to nebude tak dlouhý, zatím 11 minut, 12. Tak teď, když to dáme, tak to bude dobrý. Tak koupíme si Heaven. A tenhle teď jako zákrok byl docela v pohodě. Bohužel nechápu proč, ale teď v novém update udělali to, že tam už se neukazuje top play prostě. To je fakt jako hrozný. Což mě mrzí, protože tohle by tam zrovna mohlo být. Bohužel. Nedá se nic dělat, dámy a pánové. Ale my jdeme na to. Chybí nám poslední bot, je to 3-1. Což by už se dalo udělat. Takže vyhrajeme určitě. Nesmíme to zakřiknout teda. A tak ono, vždycky jsme to obsadili jakože takhle. Ale jo, oni už jsou... Aha, já nevím, já už ti fakt... Zkusíme. Ježi. Já nevím, jestli jsem fakt tak špatný. Vyplatí se to jako držet asi, jo, co? Ty jo, teď jsem měl nějaký lak, nebo já nevím. Ne. Aha, tak on nás tam 4 zabil ten Pip. 4. Já to fakt možná zakřikl. Ne. Ne, já fakt nechci prohrát. Nechci. Nebo takhle. Počkat, co? Co? Proč? Hej, tak ale děte mě. Já si to vždycky spletu, to tlačí. No, rampage, tyhle. Lidi, co to je prostě? To je úplně tragédie. Co se to děje najednou prostě? V jednu chvíli vyhráváme úplně v klidu. No, ty jsi teda použil. Ach jo. Je to špatný, možná ještě prohrajem. Ale, no tak ale co to je? To fakt nejde, nechápu. A já nechápu ty jeho schopnosti nějaký třeba. Tohodle toho, na co to je prostě. Ty jo. Tak když oni mají strixy, tak třeba mám asi dělat. Jako trefovat bych se mohl, že jo? Jako je to fakt těžký. Ne, oni vyhrajou ještě. Oni vyhrajou prostě. Nebo takhle, nesmí to dotlačit. Když uděláme to, aby to nedotlačili, tak teoreticky ještě mám použít ultimátku. Jo, použiju. Proč mě nejde zabít? Jo, zabil jsem ho. Ale on se regeneruje, no tak ale. Asi se mi chce pomstit. Ne, tak jsem, já nevím, co asi. Ale dobrý, zabili jsme ho vlastníma silama, což je tank, jo, takže s tímhletím to je... Za 1000? No já bych si možná neměl nalítávat dopředu, to je možná chytrý taky. Jdu jim tam pomoct. Aha. Zkusím to takhle tam
Ty jo, ale teď dobře. Fakt, teď jsem na sebe pyšnej. Double kill. Dámy a pánové, tak to musíte ale už uznat, že v tomhle nějaký ten skill bude. A není asi tak špatný. Já vím, že v jednu chvíli řeknu, že to je tragická postava, protože mi za ní nejde, ale pak když mi to jde. Ale já nechápu moc tu logiku jeho tohletu, toho šípu. Má, jakože asi to bude dávat větší damage, když to natáhnu, ale zase já mám prostě radši rychlejší postavy, co střílí rychleji, ale ne takhle, že musíte natáhnout, jako dáte za 1000, což už nějaký damage je, to ne, že ne. 15 minut, už to chci dohrát, fakt. Přejte mi, ať to teď obsadíme. Předtím jsem to ultimátku využil docela dobře, protože jsem zabil toho Terminuse. Tak toho snad vyjde teď. A jinak na Instagramu, kde mě sleduje pár lidí, jste si odhlasovali, ať natočím Minecraft. Takže jestli chcete série Minecraftu, takovou to jakože, ne jakože, nebudu to brát vážně, o to ne, že jako si nemyslíte se úplně o mě, ale prostě takovou tu prosrandu série Minecraftu klidně ji natočím. Protože Minecraft prostě nikdy neumře, že jo. Zase. Quadra kill. Oni nás vyzabí všechny, hej, to my to prohrajem. My to prohrajem, dámy a pánové. My to prohrajem. Ale proč třeba ten Moji tam nehodí tu ultimátku? Ne. Doufám, že to stihneme ještě teď zvrátit, protože já už vážně nechci. Nestihli jsme. Zase. Moji hned umřel. To je super, že mají rampage, ale... Já fakt nevím, co mám dělat. Nevím, to nejde prostě. Už nemám nervy na to. Fakt to nejde, když všichni umřou. Když se koukejte na těch hraní. Jsem velice naštván na můj tým a na to, že jsou neschopní. Já budu teda takhle zkusit z dálky po nich jít. Což oni ale to nemají tak daleko. Zkusím tam jít takhle, no. Zase sice asi umřu. No, já se vím, že někdo ze spodu za náma. Enemy killing spree, kdo má ten baby, blbeči? Za náma, že jo, nikdo, ne? Jinak jel jsem dal hezkej. Jí, tak ale... Já teď prostě vím, že někdo za náma je. I když tu nikdo není, ale vím to. Jo, teď jsem mu to hezky nabil. Snad to, mu to nebude tak vadit. Chci ho zabít prostě. Už než čtvrt, tak. My to jakože zvládneme ubránit, ale neobsadíme to prostě, protože ten pip už by zasloužil ale smrt. Pak by zasloužil smrt, reálně. Ten jejich pip. On umřel? Umřel! Bojím se, že prohrajeme. Teď mám hrozný láčky, nevím zase proč. Bože můj, dámy a pánové, to fakt tak se to laguje, nebo jsem fakt tak levej? Asi se mi to fakt laguje, to možná bude tím. Zase, prostě. Proč se to začne lagovat prostě? A proč? Prostě nemůžem vyhrát. Já fakt nemůžu. Nesmí to dotlačit, to by mě fakt hrozně naštvalo. Ale jako hrozně. Jsme mrtví, prohráli jsme, dámy a pánové, my prohrajeme, prostě koukněte. Chápete to? Prohráli jsme. Tak tohle video bude nazváno zase nějak...
No, uvidíte to. Paladins jsou prostě hrozný. Ne, já nechci to urážet, ale tohle mě fakt štve. Koukneme se teda ještě, jak jsme dopadli, co damage, jestli jsme fakt byli nejhorší z týmu, což se nemyslím, ale... to zjistíme, myslím, tady někde. No, jakože sice máme nejmenší damage celých dvou týmů, což je smutný, ale i tak nevadí, 20 minut úplně k ničemu. No a to bylo pro tohle video všechno, já se loučím a čusák!